Tak, dobrý večer, vítám vás na tiskové konferenci po utkání 5. kola kooperativa NBL mezi Nymburkem a Opavou. Nymburk zvítězil 92-75. A nyní poprosím ústřícího trenéra Petra Čutka o hodnocení utkání. Tak, gratulace Orenovi a jeho týmu, asi předpokládané výhře. My pokud, nebo kdokoliv tady se bude chtít mít nějaký dobrý výsledek, tak se musí sejít spoustu věcí. No nejenom, nestačí jenom dobře zahrát, ale i soupeř musí být v nějakém diskofrontní zóně, to znamená unavený a nebudu se dařit. Dneska bylo vidět, že byl koncentrovaný. Pro nás je výhra, když čím dál hraje sestava, která hraje Ligu mistrů, pro naše kluky. Nemůžu jim upřít snahu, ale bohužel kvalita byla na druhé straně. Už to bylo vidět v první čtvrtině, soupeř chtěl už rozhodnout rychle, ať to může prostřídat. Potom jsme měli dobrou pasáž, kde bylo vidět, že už mají pomalejší nohy. My jsme získali pár míčů, byli jsme chvilky na rozstřel, ale o vítězi bylo už rozhodnuto od začátku. Tam je třeba si ukázat nějaké věci, co by jsme neměli dělat, protože to byly jednoduché ztráty a dali jsme dárek. 22 ztrát, to je velký číslo, 14 útočných doskoků soupeře taky, ale je to taky dano tou kvalitou, která je na druhé straně. To je vše. Děkuji. A nyní domácí trenér Orena Miel. Like always, you know, we expected a tough game against very coachable team. We played together many years though. They know how to play. We had some keys with the game. We just didn't follow our plan. It's obvious they compete with us, okay? I'm happy for Kuba Tuma to come off the bench, get some minutes, show we can play this level. This is also part of the job we have to do with the young guys. So we are looking forward for Riga and that's it. Jako vždy to byl těžký zápas proti Opavě, která má hodně dobře koučovaný tým. My se úplně tolik nedrželi našeho plánu, soupeř nám vydržel většinu zápasu. Jsem hodně rád za Kubu Tumu, který do toho utkání nastoupil. I to je vlastně součást naší práce, aby jsme ty mladé hráče zapracovali a nyní se těšíme na Rigu. Prosím hostujícího hráče Vaška Bínka. Tak gratulace Nymburku. My jsme věděli, co nás tady čeká, ale bohužel jsme se s tím nedokázali úplně vyrovnat, jako vždy Nymburk agresivní hra na míč, touha i na útočný doskok. A ty čísla vypovídají jasně a bohužel my jsme se s tím nevyrovnali a ten výsledek je sice ještě jakž takž, ale ta předvedená hra, nevím, no, dneska asi úplně spokojení být nemůžeme. Děkuji. A domácí hráč Martin Čík. Tak já si myslím, že jsme začali tak, jak jsme chtěli, ale s postupem času, jak říkal trenér, tak jsme zpomalili a Pova nás donutila k nějakým lehkým ztrátám, zapresovali nás. Což určitě se nám nemůže stávat, protože to už na tom levelu té Evropské ligy by nám mohlo hodně uškodit. Ale jinak Opava s náma držela krok a předvedla kvalitu takovou, jakou má. Kuba Tuma. Tak.